V našem městě se v sobotu 5. března konal charitativní koncert Tachov pro Ukrajinu. Hudební maraton na podporu válkou zasažené země začal na zdejším náměstí úderem 13. hodiny a trval až do 8 hodin večer. Po celou dobu mohli lidé přispívat do sbírky Českého červeného kříže. Všichni účinkující vystoupili bez nároku na honorář. Byla to taková velká spontánní akce, která na základě všech těch událostí, které nás potkali, respektive potkali Ukrajinu. Dali jsme hlavy dohromady a během jednoho dopoledne se zrodila velká myšlenka a během druhé části odpoledne byl program na světě a já děkuju všem, kteří se do toho zapojili, protože si toho obrovsky vážím. Hudebních skupin a souborů vystoupilo v průběhu koncertu celkem 11. Ohledně své účasti v podstatě neváhali. Na podporu Ukrajiny zahráli a zaspívali Tereza a Dan Švecovi, Taky tak, Kozlive.cz, Ledecká dudácká muzika, Tachovský kolovrátek, DM Band, Bikers Band, Satory, Sounds in Stereo, Duo Anyway a The Echoes. Samozřejmě tím, že máme dva dny před prázdninami pro Tachov, Tachovský okres, tak ti, co by chtěli vystoupit, ale už měli prázdniny domluvené, nemohli se zúčastnit, nebo nejsou tady mezi námi, ale moc je to mrzelo, ale v podstatě se nestalo, že by to někdo odřekl, že by nechtěl. Všichni prostě chtěli nějakým způsobem pomoci a věděli, že to je pro dobrou věc. Já jsem za to moc ráda, jsem na to pyšná. Podle mě to je taková povinnost. Jo? Není prostě, nad tím se jako nedává, tady jenom o to, jestli ta kapela zrovna má čas. Nic víc, nic méně. Skvělý nápad, já vlastně jsem, když jsem o tom přemýšlel, moc jsem si to neuměl představit, nebo respektive netušil jsem, že to je vlastně daleko větší, než jsme my, že prostě to vůbec není o té muzice a o tom, jestli někdo hraje tak nebo onak, že to je prostě jaksi velká akce ve smyslu toho, že to je podpora. A ještě jednu věc musím říct, viděl jsem ten slavnější, ten pražský koncert a upřímně říkám, že čím díl jsem ho sledoval, tím víc jsem cítil hrozně, že něčeho v menším budu podobného součástí a děkuju, že jste to uspořádali. Neváhali jsme, naštěstí dneska nám odpadlo i hraní, takže jsme měli být jinde, ale byli jsme hrozně rádi, že se tohleto uskuteční, takže jsme prakticky okamžitě od toho souhlasili. Je to super pocit, nicméně je to jiný hraní než klasické vystoupení a dneska mi vypadl text, protože jsem opravdu byla nervózní, když jsme hráli jenom 6 skladeb, ale tak snad se líbilo. Bylo to pro dobrou věc, tak aspoň něco takhle. Co se skřípl v orloji, v orloji. Byl z toho stáci, jenom se ukrýváš, do deště ve tvých šlébějích, o má lásko. Finanční sbírku, která probíhala po celou dobu koncertu Tachov pro Ukrajinu, měl na starosti zdejší Český červený kříž. Nutno podotknout, že zapečetěná kasička se začala plnit hned od prvních minut. Pohled na ní zhruba v polovině koncertu jasně ukazoval, že solidarita lidí s válkou zasaženou zemí je veliká. Člověk na tuhletou situací hodně přemýšlí a každý to vnímáme. Mně asi nezbývá nic jiného říct než velký dík. Tak je moc hezký, že se podařilo tenhle koncert uspořádat v takhle krátkém čase, že se našli vystupující, že jich dokonce bylo víc, než se do toho programu mohlo vejít. No a to, že přišli lidi, že se vybralo spousta peněz, to je opravdu velká radost a věřím, že se dostanou tam, kde je potřeba, k rodinám, který teď musí opouštět svý domovy a odcházet do země, o které možná něco ví, ale je pro ně prostě cizinou. V průběhu koncertu promluvil také tachovský farář řecko-katolické církve Serhij Ilnický. Uspořádání této akce je podle něj jasným vzkazem. Je to jasný vzkaz Tachovu celému Plzeňskému kraji České republice, že jsme s Ukrajinou.
vašemi protivalci, že vůbec nám nezáleží na tom, jak se Ruská federace chce v tomto světě chovat, ale nám záleží na to, abychom my měli právo spolu s jinými národami žít na své zemi, který nám dal Bůh jako ostatní svobodní lidé, a my se to, za to právo budeme stát, kdybychom všichni zemřeli. Myslím, že každý Tachovák by to udělal stejně. Do kasičky, která byla hned v pondělí rozpečetěná na městském úřadě, se podařilo v sobotu vybrat úctyhodných 119 660 korun. Celková suma byla pro všechny zúčastněné obrovským a hlavně milým překvapením. Ty peníze vybrané půjdou na transparentní účet Českého červeného kříže a za ty peníze se pořídí, co zrovna bude potřeba. Opravdu patří všem velký díky, protože tahle situace, ač se nás přímo kontaktně netýká, tak vlastně týká. Opravdu velký díky.